Začít. Mé jméno Vladan Hejnic. Jsem ze společnosti VIF Networks, která organizuje společně s Commission Junction tuto konferenci. Dalšími partnery jsou naši inzerenti, jako je společnost ZOOT, jako jsou partneři Srovnáme, CZ, SME.sk, Neckermann, mediální partner Deník.cz a hlavní partner Commission Junction. Já když jsem se díval na feedbacky, které jste nám nechali z poslední konference, tak mockrát děkujeme za ty pochvaly, ale opakovalo se tam mnohokrát jeden požadavek, ukažte nám víc příkladů, ukažte nám přesně krok po kroku, jak stavět affiliate web, jaké konkrétní výsledky můžeme, nebo jakých můžeme dosahovat. Takže každá ta konference, každá ta přednáška je zaměřena právě na tyto požadavky. Pro některých, kteří neznají, tak si to jenom zopakujeme. Commission Junction je největší affiliate síť ve světě z pohledu největšího počtu inzerentů a především portálů, partnerů, stejně tak v České republice. A to, že je nejdůvěryhodnější sítí, To se nedá vyloženě měřit, jestli má nejlepší výsledky, jestli partneři nejvíce vydělávají, jestli inzerenti nejvíce vydělávají. Jde především o to, já když se podívám a vygoogluju si jakýkoliv klíčový slovo, jako by stížnost Commission Junction, nebo nevyplacené provize Commission Junction, nebo podvod Commission Junction, něco podobného, tak nikde nenajdu žádnou podobnou odpověď. To znamená, že pro nás je to měřítko, že partneři věří té síti, že přesně měří, že je férově vypláceno, že je tam jasný, transparentní proces, jak inzerenti schvalují vaše transakce. Jenom krátce o VIF Networks. Tento slide jsem měl i před rokem, bylo tam i to Maďarsko, tak teď už opravdu můžu říct, že máme i klienty v Maďarsku, máme jeden z největších slových portálů Kuponvilág, který je velmi úspěšný. To, že vám poskytujeme podporu, budeme rádi, když i do toho feedbacku, který potom dostanete k vyplnění, napište nám, jaký máte požadavky i na podporu, co bychom měli zlepšit. Zeptal bych se vás, jestli si někdo pamatuje z minulé konference, kolik bylo inzerentů, českých inzerentů nebo i slovenských inzerentů v Commission Junction. Má někdo odhad, pamatuje si, kolik to tenkrát bylo? Myslíte, bylo jich 20, 30? Myslí si někdo víc než 30? Takže víc? Má někdo nějaký tip? Můžete mi pomoct? 25? Dobře, někdo myslíte, že jich bylo víc? Tak, bylo jich víc jak 30. A když jsem hovořil o tom, že jsme měli poměrně hodně práce, tak v lednu jsme jich měli 37, dneska jich máme přes 90. 90 inzerentů v Commission Junction v Česku a na Slovensku. Ono je to vždycky otázka vejce nebo kuře, jestli máme mít více inzerentů a dělat akvizici inzerentů, abychom vám měli co nabídnout, nebo více portálů, abychom zase inzerentům mohli nabídnout partnery, tak někdy to jde v nějakých vlnách. Dneska jsme ukončili nějakou část, kde jsme nabrali hodně inzerentů a myslím si i velmi kvalitních. Pamatuje si někdo, jaké číslo jsme ukazovali před rokem, kolik bylo portálů v Česku a na Slovensku přihlášených? Myslíte si, že jich bylo více jak 2600 nebo méně? Můžete se přihlásit, kdo si myslí, že bylo více? Myslíte si, že jich bylo méně? Bylo jich více. Řeknu z jednoho prostého důvodu, když VIF Networks se CGM začínali, tak vždycky je tam nějaká akviziční vlna, to znamená hodně portálů se přihlásí, vyzkouší tu reklamu, vyzkouší ty jednotlivé incidenty. To, čím třeba CJ
nechci říct, že zvláštní, ale na co se zaměřuje, je kvalita té sítě. To znamená, platí tam, to vy asi víte, pravidlo, že pokud ten portál nezrealizuje aspoň jednu transakci za 6 měsíců, tak ten účet je mu deaktivován. Nemá smysl mít tam, řeknu, černé duše, jako to je v jiných sítích, my opravdu tlačíme na to, abychom s váma spolupracovali, abyste realizovali transakce, abyste vydělávali peníze. Proto ten počet je nižší. Tak a pár trochu výsledků, a ty výsledky nejsou naše, nejsou CJ, jsou společné výsledky našich inzerentů a vás. Já když se snažím srovnat ty výsledky s jinými sítěmi, tak žádná sítě nezveřejňuje. My je zveřejňujeme stále, jsou na našem webu a konec konců i na minulé konferenci nebo na prezentacích. Tak jen tak pro zajímavost, od té doby, od února 2010, kdy byla síť spuštěna, tak jsme již vyplatili přes 74 milionů na provizích vám partnerům. Vy jste zrealizovali přes 700 tisíc transakcí. To, že ten prodej je k cirka k 2 miliardám, to bych řekl, je zajímavá informace, ale ne až tak podstatná. To, co je zajímavé, že jste přivedli přes 39 milionů zákazníků přímo našim inzerentům, nebo inzerentům v síti CJ. Takže to čísla. Asi bych zmínil to, co i CJ od té doby nabízí nového. Jedna věc je výplata v českých korunách na účet, to už asi mnoho z vás ví. To, co ale je zajímavé, a my to budeme opakovat a opakovat, protože na těch blozích se stále opakují otázky. No a když nejsem plátce DPH, nemůžu spolupracovat s žádným z inzerentů v CJ. Není to tak, máme nějaké řešení, které není úplně, řeknu, přímočaré, ale ten, kdo má zajímavý trafik, kdo má zajímavé výsledky, tak ten postup je takový, že na založí se účet VIF Networks, pomlčka a jméno toho partnera, my předáváme komplet ty přihlašovací údaje tomu partnerovi, on vidí, jaké transakce realizuje, svoje statistiky, vidí i kolik peněz my jsme za něj dostali od CJ a on nám pak posílá fakturu a my mu jedna ku jedné posíláme ty peníze na účet. Nebereme si z toho žádný poplatek, žádný procento, nic takového. Je to prostě služba těm partnerům, kteří se chtějí vyzkoušet aspoň tu kvalitu těch inzerentů a to stát se plátcem DPH, my víme, že je určitý problém pro někoho, takže tak toto řešíme. Mimo jiné, teď bych trošku se dotknul legislativy, asi víte, že jakmile zaprvé vykonáváte pravidelnou podnikatelskou činnost, což jsou spolupráce v affiliate systému je, protože stále zobrazujete reklamu za účelem příjmu, tak musíte zdanit tyto příjmy a určitě víte, že i Google vyplácí ze zahraničí z Evropské unie a podle našich zákonů, pokud máte reklamu Google na svých stránkách a přijmete, stačí jednu jedinou korunu, musíte se stát plátci DPH. Nevím, jak to řeší Google teda. My to řešíme takto. To, že dostáváte CJ East, což je newsletter, který informuje o nových inzerentech, o změnách v procentech nebo v těch obchodních modelech nebo další nabídky, kteří inzerenti vám chtějí říct, tak to je 14. vlastně denní newsletter, který dostáváte. To, co je zajímavá věc, myslím, že vy už jste si zvykli na prostředí anglické. CJ se právě překládá do češtiny, bude brzo v českém jazyce. Možná i jste zaznamenali, myslím si, že za poslední měsíc nebo dva měsíce se i změnily určité části v Commission Junction, jako je reporting, který dneska nabízí mnohem víc možností, jak sledovat výkonnost svých pozic a jednotlivé reklamy. Takže doporučuji to začít používat intenzivně, protože ty čísla potom, které dostáváte z toho detailnějšího reportingu, vám víc pomohou se rozhodnout, jakého inzerenta na jaké stránky umístit. Připravujeme další technologie pro vás, tak abychom maximalizovali váš profit, abychom lépe monetizovali ten trafik, který máte. Retargeting je jedna z těch oblastí. Po mně bude mít prezentaci Heike z Value Click Media, která vám právě vysvětlí, jak takový retargeting v rámci affiliate sítě funguje. Tak.
Tak, další je srovnání toho vývoje těch partnerů za poslední rok. Jestli si vzpomínáte, na minulé konferenci jsme ukazovali takové koláčové grafy, kde, myslím, že to Petra, která bude mít tady také prezentaci, tak vám ukazovala, jaký je poměr jednotlivých partnerů v jednotlivých zemích. Ukazovali jsme si Francii, Anglii, Německo a také Česko. Jestli si vzpomínáte, také u nás tenkrát největší zastoupení měli content publishers, což jsou publishers, kteří relativně za drahé peníze budují svůj obsah, jsou to většinou zpravodajské weby, jako je iDnes, Seznam, Centrum. To se rapidně mění. Oni samozřejmě, že používají tu výkonnostní reklamu, ale ne až v poslední době už ne tolik, nacházejí jiné obchodní modely. A jeden z těch obchodních modelů je, že vytvářejí sami výkonnostní projekty v rámci těch svých portálů a směřují ten trafik, cílen trafik právě na ty výkonnostní projekty. Uvedu tady příklad, ať je to agregátor slev Raketa na iDnesu, ať je to na Slovensku v největší portál Sme.sk a jejich z Lavy Sme. Také agregátor, ale jsou to i projekty, které se týkají cestování, srovnávání teda zájezdů, hotelů, cenový srovnávač a podobně. Dalším typem partnera je cashback systém. Je někdo z vás, kdo provozuje cashback systém? Jeden, dva, tři. Cashback samozřejmě roste, protože to je ryze výkonnostní typ partnera. Roste především proto, že ano, vznikají nové cashback systémy, ale především ty stávající akvírují více a více svých členů. Zase ve spojení s více a více inzerentů. Dalším partnerem jsou kuponové stránky. Petra tady bude mít před obědem prezentaci, jak vytvořit si kuponovou stránku, jak pracovat se SEO, jakou technologii na to použít, jakých výsledků můžete dosahovat. Ty kuponové stránky, tak jak jsme to predikovali na té minulé konferenci, tak měly obrovský nárůst. Je to asi ze dvou důvodů. Za prvé, je to relativně jednoduché kuponovou stránku postavit, a za druhé, inzerenti, bohu dík, začali více s těmito kuponovými stránkami spolupracovat, aby jim kupony poskytovali. Pokud budete mít dotazy a budete chtít s jednotlivými inzerenty v naší síti spolupracovat právě na kuponech, tak nejlepší je vždycky nás kontaktovat. My zprostředkujeme telefonát, schůzku nebo přepošleme e-mail. Toto je partner, má takovýto trafik, takhle chce pracovat, poskytujte mu pravidelně vaše kupony. Další jsou displejoví partneři. Displejový partner je typ partnera, který buď nakupuje trafik, obsazuje různé pozice, většinou z nevyprodaného prostoru. Ten podíl nám klesá, především proto, že ta cena toho trafiku českého je relativně drahá, které budou ryze výkonnostní. Pan Jochim mi dneska v noci poslal pár bodů, které by rád, abych tady zmínil, tak jestli dovolíte, já bych některé z nich zmínil. Za prvé, on vidí a i v diskuzí s ostatními velkými médii v Česku a na Slovensku, že ty velké portály nebo někdo i střední portál, aby neobsazoval reklamu nebo standardní pozice tou výkonnostní reklamou, tak budou dvěmi směry. Za prvé, začnou sami prodávat, my to vidíme třeba v Ringieru, a za druhé začnou budovat ty výkonnostní projekty. Například ve SME plánují výkonnostní projekt pro cenový srovnávač, pro srovnání ubytování, hotely, zájezdy. To jsou prostě produkty nebo kuponová stránka. To jsou projekty, které opravdu se hodí pro výkonnostní marketing. Tak. Toť vše ode mě. Jedna poslední zajímavá věc, kterou mi pan Jochim poslal, aby řekl trochu víc o číslech. Pro vaše srovnání poslal mi, kolik průměrně vydělává Sme.sk na CPM modelu na jejich standardních bannerových pozicích. Průměrně to je 3 eura. A
ve srovnání na jejich agregátoru slev, který je ryze výkonnostní, tak vydělávají 25 až 30 euro, přepočteno na 1000 zobrazení. Takže skoro desetinásobní hodnoty a hovoří o tom, že 2/3 příjmů jdou právě z provizí. Oni, když se podíváte na zlavy.sk, tak když tam můžete bidovat a vlastně umístovat ten svůj kupon, tak se to skládá z částky za proklik, ale oni si dotahují ze CJ právě tu EPC hodnotu. To se, ta zahrnuje nějaké historické data, jak, ten, jak je konverzní ten partner, kolik jim přinesl v minulosti, je tam EPC za 7 dní a EPC za 3 měsíce a oni toto zohledňují právě v tom biddingu, to znamená, že není možné jako třeba u cenového srovnávače, u těch dvou největších, že tam dáte 100 korun za proklik, 200 korun za proklik, abyste byli nahoře, oni dneska ano, dávají tam další jako ověřeno zákazníky a podobně, ale stejným způsobem i ten agregátor slev pracuje s těmi historickými provizemi. Tak to je za mě vše na úvod.